Hana je vyrovnaná, smířená se svým osudem. Je neuvěřitelné, s jakým klidem a s nadhledem mluví o svém zdravotním problému. Ve chvílích, kdy jí to zdravotní stav dovolí, užívá život, cestuje, vede děti v keramickém kroužku, jde do divadla. Její velikou oporou je její manžel a jistě i přátelé z klubu stomiků. No já ze své teda zkušenosti můžu říct, že jsem šla na operaci s gynekologickým problémem a nikdo mě neřekl, že budu mít stomii, nebo to, až jsem se probrala z narkozy, jo, až jsem se trošku toho zpamatovala, tak pan primář za mnou chodil nejdřív, že mě teda to nemohli dělat laparoskopicky, že to tam bylo hodně, že mě vzali kus tlustého střeva, že mě vzali žlučník, že mě vzali slepý střevo, že mě vzali kus močového měchýře, jo, vedli mě stenty. A takže já jsem od té stomii se dozvěděla, no a že mi teda bohužel museli udělat stomii a že je teda vratná. Za půl roku, že mi vrátí zpátky. Ovšem zatím jsem pořád pod chemoterapii, tak mi nevypadá to, že mě ji vrátí. Já to snáším, ťuky, já to snáším docela dobře. Jo? Na nevolnost je prášek, když mě je jako špatně, tak po chemu si vezmu prášek na nevolnost, akorát, že jsem hrozně unavená, jo? Ale jinak doma funguju jako hospodyňka, zahradnice, jo? Nebo já se věnuju spoustu zájmovým činnostem jako rukodělným, jo? Výtvarným, takže já pokračuju v tom a dělám to, chodím učit keramiku na domeček. Dům dětí mládeže v Tišnově, jo? Tak chodím učit keramiku externě, teda jenom chviličku, ale chodím tam, no, setkávám se s lidma. Nebát se to říct a mluvit o tom otevřeně a neříkám, že na potkání říkám, že mám stomii lidem, jo? Ale jsou určitý skupina lidí, kteří to vědí, takže já jsem se navázala tím na ty lidi postižený jak já a hrozně mi to pomohlo taky, protože já jsem vlastně z té nemocnice, tam sice nějaký sestry byly, ale neřekli mi, jak ty pomůcky, neměli zkušenosti s těma pomůckami, jak používat. Takže jsem se toto hlavně dozvěděla od těch stomiků a potom od stomasestry v Brně. Já mám spoustu známých, jo? A i nižších věkových kategorií, než jsem já, třeba o 20 let mladší. A oni opravdu za mnou chodili, psali mě pořád, jo? Takže mě to tak nabilo, tak mě to pomohlo tady v tom problému, jo? Že já se cítím docela dobře, no. Akorát je to teda omezený s tou stomí, no. Tak jezdím, no. Jezdím hodně na kole, jezdím pořád, to jako než pěšky, tak jdu na kole a na ty výlety takový jednodenní jezdíme docela dost, no. Já měl jsem 30% na přežití, tehda. A už jsem tady 3 roky. Nepropadnout té nemoci a říct, tak já jsem teďka nemocná, budu ležet a budu o tom přemýšlet, to jako si s tím člověk vůbec nepomůže, je? Zkrátka se s tím musí naučit žít a ten čas naplnit jinak, než naříkáním nad sebou, no. Já si myslím, že někteří mají třeba strach z té pravdy, jo? Že to nechtějí vědět a někteří na to nemají takzvaně čas. Jo, řekne, já půjdu až toto a já půjdu až to. Tak myslím si, že i v tomto je to, že nemají čas, že mají důležitější věci a že teda nějakou vyšetření. A smířit se s tím, no, protože buď to se na to vykašlu a nebudu dělat nic, nebudu se léčit, nebudu chodit na chemoterapii a za chvilku tady nebudu. Nebo propadnu nějaké depresi nebo budu naříkat nad sebou, tak to nepomůže, že? Člověk musí myslet pozitivně, tak je to takový ohraná písnička, že? Ale a trochu ten čas si vyplnit radostnýma věcma. A setkávat se s pozitivníma lidma, jo? A, jo, jako